Tak Adame, ty jsi se vrátil po reprezentační akci. Jaký to byl návrat? Tak byl to určitě výborný návrat, protože vyhrát s Motorem doma za 3 body je hodně těžký a jsem rád, že jsme to urvali, že se to povedlo a jsme si před playoff vlastně vzali, dali na svou stranu fanoušky a to si myslím, že nás bude hnát dopředu i v playoff a je to určitě super výkon dneska. Ty jsi dával 2 góly, tak začněme tím prvním. Věděl jsi hned, že vystřelíš? No, tak nejdřív v první řadě jsem se díval na Petránskýho net a vymýšlel jsem už, jak mu nahraju, ale vím, že vždycky pan trenér Kopecký mi říká, že to tam střílím, tak pak jsem si řekl, že Bůh ví, co by se z toho stalo, že bychom to překombinovali, jak jsem to prostě vzal na sebe a zkusil jsem to vystřelit a padlo to tam. Když popíšeš tu druhou akci, ta byla taky jakoby přečíslení 2-1. Tak tam je to výborně, Kuba Strnad vlastně nahrál do prázdní brány, já jsem to jenom doklep do prázdní brány, takže to bylo určitě Kuby Strnada gól a celý line vlastně gól zasloužený. Jak důležitý je to pro vás, pro vaši psychiku před playoff tenhle výkon? Tak v kabině jsme si říkali, že je důležitý vyhrávat před playoff a nebrat to na lehkou váhu a myslím si, že určitě nám to bude hrát dopředu v playoff a pomůže nám to určitě. A kde se to dneska zlomilo, protože od začátku ten Motor docela na vás nastoupil, ale potom se to otočilo? Tak po první třetině jsme si řekli, že musíme na ně víc vlítnout, že si musíme dohrávat, že musíme si vlastně vytvořit tlak a to se nám povedlo, pak nám tam padly góly a už to byl vlastně náš zápas. Přišlo i hodně fanoušků, tak pomohlo vám tohle? Tak určitě vždycky fanoušci pomáhají, i když se nedaří a když nám fandějí, tak vždycky nám to pomůže a doufám, že budou s námi dál v playoff.